Takže nazdar lidi, mé jméno je Gara a chtěl jsem tady trošku tenhle večer přivítat od takového menšího potrápení, jak to říct, no, známého, který se seznámil díky Minecraftu a nyní spolu hrajeme Counter-Strike Global Offensive. A před zhruba 2 dnama dostal ode mě ban z důvodu toho, že jsem hrál s jiným kamošem přes TSK Counter-Strike Global Offensive, komunikovali jsme a on přišel s Clownfishem nás trochu potrolit. No a díky tomu jsme jaksi prohráli hru. No a nyní, jak můžete tady vidět, jsem teď na bráchovém účtu na Steamu, protože mám u sebe ban. A tak se přehodil takhle a tak se přehodíme zpátky. Jo. Takže jdeme trošku potrápit a získat od něho nějaký důvod, proč by jsme mu měli dát unban. Tak jdem na tom. Tak, OK, a to budu pauzovat průběžně a čekat, než začne odepisovat, a jak odepíše, jak to znovu spustím. A už dobře, tak odepisuje. Uvidíme teda, co udělá, myslím, KDA kill dead asi. Takže proč bych ti měl dávat unban? Takže uvidíme, co nám na to odepíše, já to pauznu a... OK, tak začalo odepisovat, uvidíme, co nám napíše za román, jak vidíte. Jako takhle docela dost zábavný číst to, co mi jakoby píše a dostávat z něho nějaký důvod. Uvidíme, na co se zmůže, ale počítám, že to bude něco hodně krátkého, protože u něho, co píše dlouho, je strašně krátký. Jako asi u většina lidí v dnešní době. Takže mi právě odepsal a tak já udělám všechno pro to, abych se dostal do silveru, klidně prodal Steam účet a koupím si znova Counter-Strike Global Offensive. OK, ale já se ptám na důvod, proč bych ti měl dát unban na TSku. OK, já to znovu pauznu a ozvu se. Takže, OK, právě mi odepsal, OK, mi to tady zapl TSko. Právě mi odepsal a protože můžeš, ne, to byl for, protože jsem jeden člen z tvýho klanu a OK, tak tohle je docela funny část. Protože můžeš, ne, to byl for, protože jsem jeden člen z tvýho klanu a jsem tvoje děvka. OK, dobře, tak ale to není důvod. Důvod, proč bych ti měl dávat unban, když se dosadal KDA a D-rank, no jsem. Vej, tak se zase zbu, až něco napíše. OK, takže znovu mi odepsal, ale když se dá vylepšit zpátky, stejně jsem asi skončil s CSGO, když se nemůžu ani připojit do žádné hry. Ale já chci stále důvod, proč ti mám dát unban. A důvod ne, protože jsi člen klanu a jsem klanu. Tak, OK, já jsem se ozval, že odepíše a jdu tady v průběhu toho něco řešit. Takže, OK, právě mi napsal a protože jsem kód a udělal jsem píčovinu, ale je to normální hazard
úvod trochu méně vulgární a série a víc série a z něho. Ok, já se zase ozvu, až ono dopíše. Ok, jsem tady a jako takhle. Nevím, jestli ho mám i nadále trápit, ale já ho ještě trošku potrápím nějak a na tomu ti řeknu, že už má dávno unban a ať dojde na Tesko, pozdraví do videa. Takže ve kterém nepadnou zprosté slova. Proč bych ti měl dát unban? OK. Plus minimálně o 40 slovech. Tak uvidíme, tím tomu to trošku stížíme, takže uvidíme, co napíše a já to zatím pauznu, takže zatím takže stále mi nenapsal, proč bych mu měl tunban o 40 slovech, ale tohle je taky docela zábavný. Co si mám o tom myslet, je homosexuál nebo co? Ok, no dobře, já ho přestanu trápit a řeknu mu, že má unban a ať to jde na Tesko. Tím pádem vás vlastně představím kamošovi. Jde na Tesko. Tam překvapení. Takže OK. A jsme na Tesku. Jonáši. Pozdrav do videa. A já točím video jako vy takhle, jak prankuji tady našeho kamaráda Nerose. OK, ne, že bys pozdravil jako jo? OK, dobře. OK, dobře, tvůj styl nezdravý, dobře. Tak uvidíme, za jak dlouho Neros dorazí na Tesko. A už je tady. Takže uvidíme. Nazdar Nerosi. Asi hodně lidí bude pobaveno z toho malého pranku na tebe. A teď bych tě chtěl požádat, aby si pozdravil do videa. Já jsem celé to, co jsem si s tebou teď psal na Steamu, jsem točil a půjde to na YouTube. OK, dobře, chceš... Ale jako já si myslím, že to bude docela zábavný video. S tím, že to má 8 minut a je to prank, takový menší prank na tebe. Tak co, jaké máš pocity z toho, že tě prankují takhle na video? Ale já to stále natáčím, takže prosím tě, míň vulgarity. OK, dobře, takže já se s vámi rozloučím pro tohle video a takže čus, hoši, co vy, rozloučíte se? Takže zdarec zase někdy u dalšího pranku na někoho z mých kamarádů na Tesku nebo na Steamu.